Ahoj, tak vás zdravím u druhého týdenního vlogu. Tentokrát z jiného místa, konkrétně kousek od vysokoškolského kampusu dneska. Na malé vycházce taky a ještě doma vám ukážu, co jsem si pořídil do domů a na výlety vůbec. Ještě mě čeká dneska jedna pochůzka na nádraží a to koupit si lístek na sobotu do Mariánských Lázních a tak. No, jako vždy nákupy. Jak jsem zmiňoval, tak tento týden začíná trošičku jinak, že jo. Změna je život. Ahoj z domova. Toto jsem si pořídil dneska tohleto na výlety a toto na doma. Action a Decathlon. Jinak už mám takovou hezkou parádní věc a tady ty věci. Ahoj. Další část týdne, úterý, sečírenem uších. A jinak dneska je světový den nebo mezinárodní den jedinečných jmen. Třeba Demi, Robí, Miraj, Sean a taky třeba Avril v uších teď. Jinak v pohodě. Doufám, že to nebude takový viděný jako šílenost. Dneska zase jako vždy jako vždy propršený den a tak jsem rád, že aspoň něco málo zvenku, ale lepší klid na natáčení je doma. Před mou chvílí jsem dokoukal stejkovou video a ještě poslal před ani ne dvouma hodinama, tak se mi podařilo už dát další zážitkový video, spíš než extrémně krátký. Ale jinak od zítřka zase normálně. A každý měsíc nebo po tom měsíci, tak bude něco málo jako těch zážitků dohromady ve fotkách a celkově dokumentech. Takže dneska mají svátek Kazimírové, Kazimíry a světový nebo mezinárodní den jedinečných jmen. Jestli jsem to říkal, tak říkám to znova. Opakování matka moudrosti. Takže zítra hudební zkouška ve Zbuchu. Zítra to bude spíš až po ní natáčecí. A jinak ahoj. Ahoj. Ze středy vlastně, anebo spíš ze zborských polích totálně přeměněných během 10 a více let. Dneska byla super zkouška, zase na další nové věci. To uvidíte sami v průběhu roku. Vždycky, když třeba, když je chvíle a je mezi tím, když nenatáčím, tak trénuju poctivě písničky, který máme ve vlastní tvorbě nebo
v jiné tvorbě jiných umělců. Teď ještě jdu si nakoupit v Lidlu a jinak zítra je taková malá procházka, možná kolem Radbuzy, možná jenom středem města. Každopádně dostal jsem takový krásný komentář od Niky, té zpěvačky, že děkuje moc za koment, moc smajlík, a jinak je s Martinem, s tím hokejistou z bývalých Pink Angels, Five Angels. Nakonec je krásně, trošičku přívětivý, ale to je většinou takhle ke konci dne. Jinak tady to je opravdu superový. Jinak doufám, že jste se nebáli toho videa, short, jak tam mám dračí hlavu, ale to je jenom takový zprostřední. Středa s datem 6.3.2024. Já se ozvu už, až bude čtvrtek, dnešek byl parádní. Ahoj, trošku většího provozu, teď už momentálně ne, tak a zdravím. Už tu máme zase další ochlazení a příští týden to bude taktéž až minus 10. Ale jaro už je tu za dveřmi, téměř za necelý 3 týdny, konkrétně nějakých už, jestli dobře počítám, za 2 týdny, 21. by mělo být. A na Facebooku Hitradia nebo Zoo Plzeň, tak je taková anketa, jak by se mohlo jmenovat šimpanzí mládě. Abych řekl z těch tří, tak ten dekerej, čili radost. A jinak včera ještě na Horských polích, než byla zkouška, tak ještě nově už i oběd a ještě kouknutí do Mevelixu. A nakonec ty věci, které budu mít ohledně vybavení týhletý třeba židle, která bude zpátky tady u toho stolu, tak bude až k narozeninám, takže takový po Krkonoších, což bude takový můj další dárek před narozeninovej vlastně, tak nakonec se budu kupovat v XXL Lutz, jestli to říkám správně, XXX Lutz, na to tata. Za mou chvíli, za nějakých půl hodiny necelých, tak zase další mini video, nějaký krátký zase, jako tomu bývá. A jinak dnešek byl parádní a zítra už konečně po práci a konečně víkend a výlet do Mariánek. V dohledné době nějaký koncert ještě snad ještě nebude, ale kdo ví, jestli někdy na pouti ve Sbuchu, tak určitě bude. Takže se zatím učím a ozvu se v pátek. Ahoj, konečně taky už venku čerstvý vzduch a trošičku sluníčko. A jinak dneska 8.3. je důvod k oslavě hned trojnásobný, bude víkend a je 8.3.
Mezinárodní den žen. Svátek mají taky i Gabriely, Gabči, Gábeny, možná, teď nevím, ale kdo ví. Jinak další taková zajímavost. Do Pomezí nad Ohří tak bude nová cyklostezka na stávajíce. Něco spadlo do oka, nebo spíš někdo. Tak bude nová cyklostezka pro ty, kdo jezdí rádi na kole na stávající vedlejší silnici směrem na Pomezí až do Německa. Skabu. Tolik zajímavostí a ještě dneska má narozeniny moje netes Anička, dcera mý ségry, sestry, Jitky. Má už 16 let, to je paráda. Vzpomínám si, kdy před 16 lety vlastně jsem byl ještě na učňáku a táta mi zmínil, že jsem dvojnásobný strejda a že neteř má jméno Anička, takže tak. Takže takový ohlednutí do minulosti, zpátky do minulosti na to, jak je to ve skutečnosti s plány na víkend. Ahoj Leoši, ahoj Patriku, kam půjdeš po víkendu? No, půjdu doktorovi pro nové brejle. A pak se uvidí. Ale ještě jedna zajímavost. Včera jsem ještě koukl, ještě před stejkovým videem, tak jsem viděl ještě jeden malý příběh od Marka Ztraceného, že vymyšlel další novou písničku a já jsem do zprávy Messengeru napsal proti depresi, kouknu se, jaké bude počasí a vyrazím ven a přibalím housku s nutelou jen. Takže takovýhle vymyšlenosti. Dneska opravdu je krásně. Asi to nakonec bude další stejně tak dlouhej vlog jako minulý týden. On to nevadí. Snad to se bude líbit. Věřím, že jo. Protože moje nejdelší video na 4K je zatím přes 40 minut zlaté stezky, taky si zazpomínávám. Bylo to parádní a asi v dohledné době už si budu kupovat už takovej ten sešítek poznávací poznámkovej blok, jak měla ta Cheryl Strayed v divočině v tom filmu, a budu zapisovat, vlastně už začínat psát tu knížku vlastně. No a to je jedno, blog nebo knížka velká. Jinak se těším na zítřek na výlet do Mariánských lázních. Je to opravdu krásný, když už konečně vychází počasí a tady mám takovou ještě galerii za sebou, vedle sebe, jaký vůbec jsou nápady. A jinak odsud se tak trochu už budu loučit. Jediný video dneška jako co se týká části vlogu. A ještě za pár desítek minut ještě bude jedno malý videjko jako příběh, nebo spíš video, normální shorts. Takže tak.
Takže ozvu se v sobotu. Výlet do Mariánských lázních. Dneska je 9.3.2024. Je nějak tak akorát, ale nic moc. A jinak zase konečně tady v lázeňském městě druhý největší lázeňské město v republice. Menší nostalgie. Teď směrem na vlak a zítra nakonec bude Krkavec. A jinak super mikinka z Pepka a ještě mám, to asi nebudu dávat jako fotku, tučkový baterie a novou lampičku, takže zase něco do domácnosti a něco na výlety. Zde v této nemocnici jsem se narodil 8. dubna 1921. Dneska zátěž jenom 6,1, takže i když je to ultralight, tak to nebudu zmiňovat, protože to bude v jednom velkým vlogu s číslem 2 a zítra bude malinká túra na Krkavec. A jinak tady kousek odsud je zahrada Slavkovského lesa. To je jediný, budu ještě spolu ještě s tím parčíkem fotit. A to bude všechno dneska. Takže dneska to bude takový jenom po návštěvě rodičů, tak to bude jediný fotky s těma předešlejma. A jinak nádherně dneska okolo nějakých 14 asi stupňů. Já se ozvu až zítra, to znamená v neděli s datem 10.3.2024. Dneska je sobota. Tady zakončuju týdenní vlog. Tam hodně foukalo, tak aspoň tady. Jinak tento týden byl opravdu nádherný. Teď ještě za malou chvíli si dám ještě nějaký ten dodateční jídlo k tomu, co jsem měl na vrcholu vlastně, co jsem si vzal sebou z domova. Jako vždy dneska to bylo parádní, ještě mi čeká nějakých kolem 5 kilometrů do Plzně. Sice tento vlog je o dvakrát delší, než bývám zvykem přibližně, no, ale to nevadí, protože aspoň nějaký zážitky aspoň z toho jsou po práci a vůbec po víkendu. A jinak příští týden, co bude, tak zítra oprava zoubků jednoho. To nebudu zmiňovat radši, to už bude normálně něco, nějaká nová věc spíš, protože je to lepší až po nějaký době. A jinak moc jsem si to užil zase dnešek a těším se příští týden na další, co bude vlastně třeba ten Běleč. To ještě zmíním v tom normálním výletním vlogu.
jinak děkuju za vůbec sdílení nebo třeba vůbec toho odběru a sledování vůbec za lajky a vůbec komenty nějaký jen tak dál. Zatím vás je okolo 103, možná víc, kdo ví. Každopádně díkys a jen tak dál. Ještě zbývá první milník ještě nějakých je 1000, potom 10 000 a 100 000, milion, 10 milionů, 100 milionů, kdo ví, co ještě. Každopádně ještě je to hodně daleko. Loučím se s tímto týdenním vlogem a zase za týden. Ahoj.